Rachel a Claude, potkáváme se tu na společně českých slavících. Tak sledujete českého slavíka? Upřímně nie a prvýkrát jsem tu a vůbec zatím nevím, o čo jde, takže těším se na to velmi. Od dneška už sledujem. A proč jste teda dorazili? Jenom máte tady přátelé, jsem jako tak zahledla. Ano, samozřejmě kvůli tomu, ale jsme zvědaví, co se bude dneska dělat. A jak dlouho vám trvala příprava? Asi hodinku. Bylo to jako u mě krátké, jako vždycky, ale Rachel to taky nebylo moc dlouho, takže všechno probíhalo v pořádku. A kdo vás oblékal? Máte šaty od nějaké návrhářky? Právě, že vůbec jsem si požičala šaty od kamarádky, takže... Jak se posunul váš vztah vlastně od té doby, co jste skončili v Love Islandu spolu? Tak bydlíte už spolu? Ještě zatím nie, ale plánujeme společné bývání, ale dáváme tomu tak pár měsíců ještě a potom uvidíme. No, akorát přišly jako první zmínky, že bychom něco takového plánovali, ale zatím jsme nepodnikli žádný výrazný krok k tomu. No, vy jste říkali, že vlastně ten váš vztah bude spíš takový volnější. Tak jak tohle jako funguje teď? Jako, jestli máte volný vztah, anebo ne? No, popravdě moc nefunguje, trošku jsme to uzavřeli a přehodnotili jsme to. No, tak... Ale ani nie kvůli tomu, že by na tom otvorenom vzťahu bylo něco zlé, ale my jsme se vlastně zhodli na tom, že aj keď jsme si povedali, že máme otvorený vzťah, tak to vůbec otvorený vzťah nebyl, protože aj tak jsme chceli být len spolu. Takže jste oba žárlivci. Ne, já ne, ne ale to... Rachel, ne, jo, Rachel je majetnická a žárlí, takže jsme to museli uzavřít. To vůbec je pravda. Si troufáte říct, že byste si třeba nějak ten vztah posunuli dál jako miminko a takhle? Já čekám, až Rachel požádá o ruku, mělo to být teď v listopadu, tak doufám, že to ještě stihne. Dobrého, to jsem vůbec nečekala tuto otázku, neplánujeme nič také ani teraz, ani v budoucnosti. Počkej, miminko. No. No, proč ne? Ne. Jak ne? Ne. Já bych chtěl, co no, to rozpráva teraz, ale reálně by nechtěl, keby věděl, co všechno to obnáša.